Další věcí, to se týká v podstatě rezortu sociálních služeb, kdy rada včera schválila výsledky hodnocení zakázek, a to zajištění sociální služby nízkoprahová zařízení pro děti a mládež a zajištění sociální služby sociálně aktivizační služby pro rodiny a děti s dětmi. Tyto projekty nebo tyto zakázky se tahly poněkud delší dobu, protože vlastně výběr a to hodnocení bylo zdlouhavé a i ze strany potom řídících orgánů jsme vlastně čekali na výsledky hodnocení a kontrol, takže jsme rádi, že po nějaké delší době došlo k tomu, že je to uzavřeno a teď vlastně půjde oznámení o výsledku zadávacích řízení a budou podepsány smlouvy s jednotlivými uchazeči.